Tak to tady zase máme. Je to nějaká snídaně. Konečně mlíčko v krabičce. Tohle je dobrý. Nevím, jestli je teplé. Tady na to jsem hodně zvědavý. Nějaká omeleta s šumčičkou, nebo co to je. Nějaký salát. Nějaký salátek, tam nějaký drezinček. Tady koukáme, no. Vidíme. Nějaká buchýtka. Tak, budeme chutnat. Tak jdeme na to. No, začneme touhle houstičkou asi. To si myslím, že z toho by nic tady nemělo. No, jo, tak pojde. A salát, to by s ním asi bylo. No, to je nějaký dressing. To taky jde. A omeletička mě zajímá. Co dá taky jíst? Jakož jsem asi přišel, čím to je. Dávají nám do toho nějaký prášky, proto všechno chutná stejně. A už je tam toho asi pravděpodobně míň. Jsme na to zvyklí, ty prášky. A proto včera už to bylo dobré, ta večeře, a dneska už se to dá jíst také. Takže si myslím, že už je katastrofa vzhledem zažehnána a bude vše v pořádku.